Zdravím tady Trollt, vítám vás u 22. dílu Songs of Conquest, kde s naší nabušenou Chrissy armádou tak se pokusíme někde dostat. Další rozbořená věž, je to zvláštní, proč jsou všechny zničené? Písk? Ne, to si nemyslím. No to je super. To je super, že si to chlapče nemyslíš. Hele, Jantar. Jantar a město, dobře, tak se potřebujeme dostat. Tak. Aha, tady to, hele. Chlapec je na šikovná, jdem to zabít. A pak hned jdeme zabrat město a průzkum budeme posléze až dělat. Jo, musíme najít fialový portál, protože tady se dostáváme někde k těm ruinám, nebo co to je. Každopádně, co je tohle? Moci, než skočíme sem. Což nám dá k esenci tvoření, pecka. Tak. A jdeme tam. Wilder v resklé a reliefní zbroji stál v čele zástupu oddílu a před bitvou se přiblížil k bratru Hilarovi. Tohle by už stačilo, nevím, kdo jsi, ale nejsi tu vítán. Takže jsi o mě neslyšel, jsem bratr Hilar, učenec a znalec dějin Arleonu a Aureliánské říše. Žádám, aby stáhl všechny své síly a nechal cech mechaniků dělat jejich práci. Dostal jsem docela dobře zaplaceno za to, že je tu nechávám provádět výzkum. Takže ty budeš muset odejít. V baronství Silverling nejsi vítán. Technicky za to nejsou vaše pozemky, barone. Baronství Silverling v Aurelíně době neexistovalo. A proto ho neuznáváme. Měl by ses k nám připojit, jako to udělala tvá urozená sestra. Zacházíš příliš daleko. Stáhni se, než na své půdě prolili tvou krev. Příliš daleko? Ani ne. Ve jménu Aurelie si beru zpět tyto země. Aurelie je mrtvá a baronství Silverling se vzdám jen přes svou mrtvou. To půjde zařídit. To určitě půjde zařídit. Tak, uvidíme, co tady kde kdo má. A nemyslím si, že by měl jako šanci vyhrát. Jo. Naše Chrissy. Že jo, jedou. To. Samozřejmě nebude hýbat. Okay. Může mi někdo doprkna říct? Super. Tak. ...24, takže bychom si mohli dát nějaký buff. Což jsem možná měl udělat jinak a měl jsem si dát ten. Tak, výborně. Tak to. Jednak pohybuje málo. Jednak pohybuje málo. Krásně mi neměli udělat jinak, to nevadí. Zase mimo dostřel. Hej, ten chlap je super, ale jako nikam nedostřelí. To je úplně na prd. Ach, tak to se nevadí, dobře, to nevadí. Samé dobré věci nám to tady hází. Neříkám nic. Hmm.
Tak, tohle bylo docela v pohodě. Jsme na tom s penězma. Útoku, ano, k iniciativě, to bychom potřebovali. Poražený baron nařídil svým zbývajícím vojákům složit zbraně. Vzdávám se, dovolíš mi, abych se stáhl do svých držav na pobřeží? Ano, možná přijdeš k rozumu, až bude můj výzkum dokončen. To není pravděpodobné. Tak. No ale zase, máme tady útok na blízko. A máme tady potom oddíly, že? Což jako je super samozřejmě, ale... Ale jinak je to úplně na prd. Tak. Ty nám chceš si tady projít. Tady ty památníky. Tady tohle, tohle, učencův pultík. Ještě něco málo můžeme obejít. Tady už nemáme co dělat. Výzkum. Tady máme fakt všecko, takže teoreticky. Nebeská rudla není. Ale tu bychom to možná mohli nakoupit potom. Tak, zkušenost. Zapomenutá svatyně. Všechno obydlí. Odvod. Tak dostáš si odvod, jako. Ona má odvod, aha, ona má totiž daně. Jasně, a to není špatné. Jako teoreticky to je dost cool, si myslím. Tak, můžeme jít potom tady. Tady do portálu, čím se vrátíme tam, kam potřebujeme. Wow. Rychlý boj, co tady máme? Jo, to je úplně o ničom. Konvertovat. Tak. Mílník, kámen, kámen. Takže, ty jdeš sem. To znamená, jdeš sem. Ještě točky, ještě tady můžeme do mílníku. A můžeme jít potom vyzbírávat tady. No to vypadá, že ti porci jako vychcípali. Potřebujeme zabrat jantar. A tam se dokážeme dostat relativně brzo. Tak. Tak, švíhej. No, není to super, je to super. A tady máme to, co nepotřebuju, kurník. Dej to zbourej a postav mi to druhé. Tak. Dřevo, úroveň. To můžeme prodat. Tady určitě chceme, jo, potřebujeme. Potřebujeme nakoupit. Schromaždiště. Tak to. Jo, nakoupíme tady pro starověké ruiny znalosti, to potřebujeme hromadu věcí projít. Tak. Ty pojď teda sem. Máme další mílník, takže mílník. To znamená zase zpátky k mílníku. Potom sem. Dobře. No a co s tebou, hele? Zajdeš si do starožitných ruin, protože proč ne? 1000 zkušeností, ok, mílník, farma. Tady to vezmeme, prohledáme, zajdeme sem.
Ty farmy a tak to budeme opravovat. Tak, tohle máme, což je super. Farma. Zkušenosti. Tady nic. Tato cesta vede na východ, ale znalosti, které potřeboval bratr Hilar, se nacházely na západě. No to je výborné. Znalosti. Sebereme to, takže já potřebuju tohle. Jantar potřebuju sebrat. Starověké ruiny, tam jsou totiž zkušenosti. Takže nejdřív zajdeme do ruin, protože pak se budeme vracet. Mezitím bratr Hilar něco vymyslí. Co tady s tímhle? Já si myslím, že obchodní stanici postavíme, protože proč ne? Protože proč ne, úplně v klidu můžem. Bratře Hilare. 500 zkušeností, no jak to krásně funguje. Ústřík pohybu, dva kola. Zkušenosti. Statek, teď. Ty jdeš sem. To znamená, víme, že tady jsou znalosti a tady. Bratr Hilar se tam dostane, tady tohle máme, takže můžeme vzít. A stačí zatím životy, protože proč ne? Tak, zapomenutý hrob. Palcát pro starianta, jo, tož mi připomíná. Obě ruce k útoku, k iniciativě. A já si to hodím, ale hodím si to z jednoho prostého důvodu, protože já chci ten útok. Nebo teda, útok, já chci tu iniciativu, že jo, samozřejmě. Tak, ze hřbitova se vynořily přízraky v rouchu starověkých umělců, které se oháněly věčně hořícím kadidelnicemi a myrtou. Vázaní přísahou, vázaní vědomostmi. To je slibné, zdravím vás, učenci, i já jsem učenec z neviditelné společnosti. Ztracená je ztracená, proč necítíme její přítomnost? Hledáme ji, co nám můžete říct o jejich plánu zachovat legie, které by sloužily říši? Něco se stalo. Její přítomnost je nutná pro přísahu. Došlo k povstání, unesli ji. Endrové. Endrové, to je kdo? Dračí pánové, kterým sloužili žabáci. Endrové, pojďte přízraky, slušte mi a najdeme Aurélii. Ano, budeme sloužit. Dobře, kucí, ale bychom potřebovali, ať to jako... A tom líp. Takže tady, a asi bych si měl vzít jednotky. Asi bych si měl vzít... Asi bych si měl vzít jednotky. Nemáme jantar. Ale tak jantar seženem, jako to zase není takový problém. Tu aspoň 20 tady těhle, krysáky vezmeme další. To znamená, potřebujeme 20 jantar. Ale to nebudu mít. No to nevadí, tak to nechám takhle. A vy? Tak, šibenice. Level, pecka, dřevorubec, to nechci úplně. Máme si daně. Víš, jako tyhle bonusové věci nemusí být úplně špatné, že jo? Tak. Zdroj moci. Zdroj znalostí. Výborně, to znamená, my jdeme do statku. Ty mezi tím půjdeš tady nahoru. Utoku, gobraně. 500 zkušeností, zlatý důl. Zdroj moci. Tak, tady musíme nějak pobrat. Tady je další město. Ale ono už jako, to už asi jako není ničí, ne? To město tím pádem.
To je vodní mlyn. Kasárna. Aha. 10. level. Krása. Bojový výcvik se hodí asi vždycky, abych to tak jako viděl. No a my zjistíme, co tady je kde dál. Co je tohle? Věž chaosu, ok. Mlyn, zlatý důl, dřevěský tábor, památník, tři gobraně, výborně. Takže my se tady jako prohodíme. Ty nám to půjdeš nahoru zabrat. Já jsem si vážně myslel, že je tady nějaká... osada, ale evidentně jsem se spletl. Tak, tohle může být. Tady to je stejně všechno vymlácení, takže to je jedno. Naleziště kamene, to jsme nesebrali. Dřevo. Pamatník strážců, tak. Znalosti, zkušenosti, pecka. Jedna bitva, autogobrana, ok. Věž tvoření, tady je docela dost věcí. Já bych mohl, jo, tohle mám. V podstatě máme všecko, potřebujeme... Tady nic, tohle můžem. Jantar, nebeská runa, docela dlo, jako draho. Člověk jednotky. My můžeme mít lidským jednotkám dát hromadu zdraví. Jako to by tež nemuselo být špatné, protože ti borci nám docela chcípají. No, ty jdeš sem. To znamená, naběhneš sem. A sebereš nám zlatý důl. Do toho dostaneš tady jeden útok obranu. Naberbuješ když tak další jednotky a valíš zpátky. Esence řádu do jedné bitvy. Tak, jak nám to tady krásně funguje. Tak to, hele. To je ale docela jako dobrý prvít. Vázaní přísahou, vázaní ke stráži. Sloužím říši Aurelii jako říšský wilder. Vám přikazuji, abyste mě následovali. Ty nejsi ona. Dobře, ale kde je Aurelie? Ztratila se nám. Jen mě nechte projít. Vázaní přísahou, vázaní ke stráži. Ha, ok, tak jo. Ale v pohodě, to zvládnem. To zvládnem. Tak. My tady nemají žádné střelce. Vyrazíme dopředu. Naše krysí vojska. Jdou vpřed. Hrdině vpřed. Ty náti jsou drsní. Tak, jsme zvědaví, jak to dopadne. Takže, chceme vám dát minus 30 obraně. Určitě. 1-3. Teď tomu dáme nejvíc, tak dáme jemu. Krysa zabije 5, no krása, zabije víc, zabije 5 až 7. To znamená,
když já to nabufuju. Tak. 39. Čtyři až pět, čtyři až sedm. Já potřebuji buffy. To jsou čtyři až sedm, kurník. Zůstává jenom jeden, dobře. Jeden až tři. Wow. Tři až čtyři, tam není špatné kusí. Jako ty ztráty jsou úplně minimální. Ty ztráty máme úplně minimální, dobré. Jo, 1 až 4 na takovou hromadu. Nic proti kucí. Úplně nám to nefunguje, to nevadí. Tak, tohle jsme zabrali. Moc. Obrana, jasně, pojď sem. Znalosti, znalosti. Došvíháš zpátky. Došvíháš zpátky a vylepšíš nějaké jednotky. A dotáhneš to, když tak sem. Tak, máme 12, 11. Tyjo, to je docela štyka ještě. Moci, to mě netrapí. Tady jsme byli. Takže... Dostaneme tohle. Potřebujeme vylepšit. Jo, počkej, já nevylepším tyhle. A, protože tu nemám ten. Tak, nic. Co nevadí. A, fialový portál, já jsem věděl, že to tu je. V této ruině se nacházela spousta textu, ale jeden byl stále čitelný. Stále čekám na její návrat. Už je to příliš dlouho, vydám se do... Ten Verlinu, abych zjistil, co brání Aerith Amalie ve výkonu jeho povinnosti. Jsem a navždy budu jejím mečem. Tak, znalosti. Třpitivá tkanina nebo prachy. Hele, třpitivá tkanina se mi zdá jako dobrý nápad. Protože ještě tady máme nějaké věci. Tak, se nám tady krásně rýsuje. Naházíme co může, nemáme ty specialitky, ale to nevadí. Tak, nás už tady podle mě nic neohrožuje teď. Učenců v pultík. Toto jsou mám poslední přání. Po smrti dopravte mé ostatky k mé nejvěrnější služebnici, Amerit Ameline. Do srdce Tenderwildu, císařovna Aurelie z Rovandale. Mám to hotové. Jej. Bratr Hilar a Magnolie se sešli, aby prodiskutovali, co se dozvěděli. Dozvěděli jsme se toho hodně, věřím však, že musíme najít padlé Wildry a snad i samotnou Aurelie. Myslíš, že bychom si s nimi mohli promluvit? Zdá se, že všichni složili jakousi přísahu a pokud je jejich mysl zachována, pak bychom toho mohli být schopni. Ale myslím, že potřebujeme Aurelii, abychom probudili ostatní Wildry. Vypadá to tak. Rozhodl jsem se, ty a já se vydáme do Patraimu, abychom vyhledali Endry. Možná ukradli posvátný artefakt, Aurelín popel. Třeba bychom se s nimi mohli
Třeba bychom si s ním mohli promluvit jeho prostřednictvím. Musí ho mít. Proč tomu věříš? Kdo jiný by Aurelii ublížil? Její Vildři a Frey byli součástí plánu na její vzkříšení. Mohli to být jen její nepřátelé, Endrové, kolegyně doktorka Mathaje teď v Patarmu a zkoumá nějaký kráter. Možná ví, kde Endry najít, pošlu jí zprávu. A co Vildři, neměli bychom je najít? Ambertina už pracuje na Vyšově hrobce a poslala několik členů do Tenderwildu, aby zjistili něco o králi Fejů. Mohu pro tento úkol navrhnout jiného Vildra, Roderick z Lothu. Ten se v diplomacii dobře vyzná, Fey nemají rádi vetřelce a vaše neviditelná společnost by si je mohla jít znepřátelit. Překvapivě dobrý nápad, dobře. Já to všechno zařídím, zatímco ty si připravíš výpravu do Patriamu. No tak to by mě zajímalo, za koho budem hrát teď, jo. Poté, co neviditelná společnost zjistila ve Stříbrných horách vše potřebné, vydala se hledat Aurelien Popel. Urnu nesmírné moci, její členové doufali, že s urnou si budou moci promluvit s mocnou císařovnou a odhalit její plán. Doufám, že to máte kluci promyšlený. To by se mohl pokazit, že jo? Tak. Mnoho učenců bylo vysláno přes Ebor, aby hledali Aurelienu urnu. Jo, takže máme dalšího chlapíka. Do tajemného Thunderwildu byl však vyslán věrný rytíř Roderick z Lothu. Ten doufal, že se mu podaří získat informace o urně od dlouhověkých Fae. To, co zjistil, by mohlo navždy změnit dějiny a Aerboru. Takže my fakt budeme mít pokaždé jiného hrdinu, jo? Jako fakt, že jo? Pokaždé jiného. Ty kráso. Okej. Okay. Jak se mám vcítit do postavy, když mi pokaždé dají nějakého jiného hejdláka? Loredic z Lothu, významný rytíř a Wilder baranství Lot, byl povolán do odlehlé krčmy poblíž Thunderwildu. Ha? Roderick nesmí zemřít, výborně. A samozřejmě zase máme lidské jako hydroláky, koukám. Výhodné pozice, godolnosti na dálku, to není špatné, aspoň nás nebudu jako prudit. Můžeš mi říct, proč chlapče jako nemáš nahozený tady equip? Když se Roderick přiblížil, uslyšel ladit loutnu a pak spatřil jednoho trubadůra, který při prohledu na něj propukl ve zpěv. Slyšel jsi, pane, o tom slavném činu? Náš baron zabil stolupičů i nemrtvých většinu. Jeho skutky inspirací mi teď jsou, že rozšířit chci armádu tvou. Trubadůr se pak uklonil a připojil se k Rogerickovým oddílům. Aha, tak máme trubadůra, no tak jako proč ne? Jsou horší věci. Když se Roderick blížil k hostinci, náhle se aktivoval starobylý portál. Na mítinu vstoupil vousatý starý muž, na rameni mu seděla obrovská krysa, který jakoby něco šeptal, jakmile Roderika spatřil, přikročil k němu. Roderick z Lothu, jsem bratr Hillar, z neviditelné společnosti. Odkud jsi přišel, jak se tady objevil? Můj ty smutku, co pak ty neznáš portály, v Aurelijných dobách je Vildři používali neustále. Neznám a tvůj tón se mi nelíbí, ale děkuji za informace. Není zač, předávám ti rozkazy od tvého barona, máš se vydat do Thunderwildu a promluvit si svoje.
Potřebujeme vědět, co vědí o Aurelíně Popelu. Najdu Feje a přinesu ti odpovědi, v něž doufáš. Už jsme do toho lesa vyslali několik výprav. Čekají tam na tebe. S těmito slovy učenec ponesl svatyně Andrew a vykročil portálem. Ten se zamíhotal a pak bratr Hilar zmizel. Výborně. Téma, to mám radost prostě, samozřejmě. Věřte zkušenost. Kde ty se k nám přidáš, chlapče? Skupina mužů a žen v kápích tahala na vozy mrtvá těla. Očividně tu došlo k bitvě. Co se tu stalo? Hlášení. Utekli jsme z lesa a Mertina z neviditelné společnosti nás poslala hledat feje, abychom zjistili něco Aurelii a její smrti. Ale oni se úplně zmváznili a napadli nás. Kde je zbytek výpravy? Zůstal ještě někdo? Pokud zůstal někdo naživu, může být kdekoliv v Thunderwildu. V skutku, skvělý začátek, pojďte se mnou. Tak, výborně, tak jo, máme portál. Když Roderick prošel portálem, uviděl další mrtvá těla. Feje zuřílí. Jak se sklonil, aby si pohled do popřeživších zaslevil hlavy šepot ženského hlasu. Věřící, Wilder. Kdo mi šeptá v hlavě? To je nějaký trik Feje. Jsem v pasti. Pomoc. Kdo jsi? Je pryč. Hele, já nechci nic říkat, ale mám takové podezření hraničící skoro až s jistotou, že ti normálně budou závidět, kluci z neviditelné společnosti, protože pokud se nepletu, tak si právě mluvil s Aurelii. Zlý člověk zničí tohle domov, ostré drápy, připravte se, útočí. Tak to je pecka samozřejmě. To bude trubadur, manuální boj. Tak, ti se tady nedostanou, výborně. No tak to je super samozřejmě. Hrej chlapče, šikovná. Musíme udržet na životy koni. Já mám také zase podezření, že budeme trpět permanentně nedostatkem jednotek. Hrozné. Hele, možná ne? Co to? Když se Roderick vydal dál do lesa, otočil se a uviděl, že cesta, kterou se vydal, zmizela. Všude kolem byly stromy a mlha a zdálo se, jako by tyhle lesy chtěli, aby se ztratil. Chtějí tě zastavit, propůjč mi svou esenci a já udržím cestu otevřenou. Lesy tě nechytí. Kdo jsi? Byla jsem známá jako Aurelie, když jsem to věděl. Císařovna Aurelie by to z Roderika opět opustila, ale něco v něm přetrvávalo. No a jakože by nás pustili dovnitř, nedá, že to zřejmě. Slyšeli jste ji, cítím to v tobě, máš v sobě něco z ní. Je to pravda, slyšel jsem její hlas, myslím, že Aurelie je v těchto lesích. Dovol nám jít s tebou, získali jsme značnou sílu v rámci své vlastní esence. Pojďte, budu potřebovat vaši pomoc, abychom ji zachránili. Hej, proč mám také zbytky? To je hrozné úplně. To je fakt úplně hrozné. Potřebuju. Pamatujte mi, milovaní Faje, že se musíme navždy chránit před zestupem nesmrtelnosti a návratem draků. Povinností každého Wildra Faje je po nich pátrat a ničit je. Lidem nemůžeme věřit, protože jejich vůle je slabá a paměť krátká. Taky dobrý. Zdravím vás, rohatí. Nejsi tu vítán, člověče. Ti, kteří tě následují, ublížili Thunderwildu. Jsi jejich vůdce, to jsem.
Pak se zodpovídej za jejich činy, no výborně. Není to super? Je to super. Tak jo. Už mám také podezření, kurně, že ti borci, oni mají brutální iniciativu. Jo. No, tak to je super. Tak. A nechám slézt, protože na to máte bonusy. Au! Sakra. No to bude dobrý ještě. Ahoj! Teď jsem si to zablokoval, super, ale já si můžu dát pohyb. Počkej, to možná měl dát tady. Ty nemusíš jet, jeden až dva. Tam ho! Lehce nabil, lehce pozbil. Portál před ním byl nefunkční a Rodeik si při pohledu na cestu za sebou uvědomil, že je v pasti. Natáhni ruku ke mně, Wildere, půjč mi svou esenci. Ano má paní, jsi to opravdu ty. Jsem Aurelie a těší mě, že cítím přítomnost někoho, kdo mi přísahal. Teď mě pust dovnitř a já ti otevřu cestu. S radostí. Moje mysl se vrací, tak dlouho jsem měla jen prchavé okamžiky vědomí. Jejich modlitby, jejich potřeby, můj lid, cesta je otevřená, Roderiku. Výborně, a teď jako mě to tady tahá nějakým zatraceným lesem a vůbec se mi to nelíbí. Odehrála se tu bitva a všude kolem byly rozházená lidská těla. Většina z nich byla oblečena do kultistických rouch neviditelné společnosti. Když Roderick broudil pohledem po bojišti, znovu ho zahřála známá bytost. Přítomnost Wildra mi dodává sílu, ale ty jsi jiný než ostatní, cítím to. Složil si přísahu. To všichni, přinejmenším v baronství Lot, stále se k tobě modlíme. Pak si můj Wilder, přísaha by měla probudit věrné, kteří mě sem následovali. A ti teď budou sloužit v mém jménu, na život a na smrt. No nekecej. Její slova mu přázněla v uších a Roderick viděl, jak se mrtví kolem něj staví na nohy. Schromáždili se u něj a on stále cítil jejich esenci. Nebyli mrtví, nebyli bezduší, stále sloužili a dělali to rádi. Mrtví povstávají, aby znovu sloužili, cítím jejich esenci, chtějí pomoci. Ano, pomáháme sloužit společně. Společně pro ní, no tak to je pecka. Můžeme mít hromadu zombíků. Rytíři, no tak to chceme určitě, rytíře, s dovolením. K pohybu. L5, pecka, esence řádu. A já si oddíly, protože už nám zase dochází místo. To už by stačilo, člověče. Je sice pryč, ale my nejsme bezbraní. Ravenfire je tady a právě teď, když spolu mluvíme, shromažďuje své síly. Proč jste ty lidi zabili? Byli tu ze stejného důvodu jako ty, hledají Aurelii. To nemůžeme dopustit. Odporní zráci, všechny vás zabiju. No tak, to je super, chlapci. Mám z vás radost samozřejmě, ale mohli byste něco dělat. Tak, čekaj tady, když jsem. Uvidíme, co ti zombáci.
Tak, super, hlavně, že to nezabil. 2-5. Jenom 3? To je hrozné, kolik toho tady tíhle zmeci vydrží normálně, fakt. Tak. Tady uděláme tohle. To je zmetek normálně, fakt, že jo. To je zmetek, víš to? Dokud nebudu mít město, tak budu nervózní. Abychom mohli dělat aspoň nějaké základní jednotky, kurník. Dáme si bojový výcvik. Au, počkej, my můžeme z toho? Nám se předělávají jednotky na zombíky. OK, tak to je drsné. To je ovšem fakt jako hodně drsné. A tak Aurelín, ztracený duch, zabil našeho krále. Se svou uvolněnou mocí donutila mrtvé, aby znovu sloužili. Kdyby naše statečná královna Ethyle Ernalie nespálila tělo našeho krále, byl by nucen sloužit Aurelii i v posmrtném životě. A co jako, kucí? Co je na tom špatného? Tato mítina byla pokryta kostmi a starými zbraněmi. Kdysi dávno se tu odehrála bitva. Roderick nařídil svým vojákům, aby si dopřáli potřebný odpočinek. Zkříšení trpělivě čekali, zatímco živí si ošetřovali rány. Mé legie si pro mě přišly, ale byly poraženy a zatímco jsem byla zavřená, přísaha je nedokázala povolat zpět. Proč se vracejí z říše mrtvých? Cítím, že se vzkříšení chtějí vrátit. Chtějí, všechny bytosti touží po smyslu a účelu. Zkříšení teď vědí, že se zapojí do obnovy slávy, udržení míru a budování spokojenosti. To je naplňuje. Stejně jako mě. Proto ti bez otázek slouží. A stejně tak budou sloužit i všechny mé legie přísežníků. A, výborně. Padlí kostlivci se zvedli ze země. Vázaní přísahou a vázaní sloužit. Počkej. Tak se tohle vyhodíme. Vázaní 40 kostlivců. Tak. Hele, tady máme nějaký artefaktus. Mrtví tě následují, povstávají pro tebe. Nechte mě projít, Faye, nebo zemřete, osvobodím svou paní. Nikdy! Kluci, vy jste jako docela za to, no, vy jste docela... Jak to říct? Skulantně. Tvrdohlaví jste. A ti jsou jako silní. Jedna, no to super, ne? Já to nevím, proč ty klině nemají větší iniciativu, chodí. Víš co, to by bylo jako úplně super. Ale ne, oni prostě iniciativu mít nebudou. Tak. Vyhni to sem.
Skillbal čišníku, no to je výborné. Tady povstali další přísežníci, Aurelie se probudila s ní i celý její následovníci. Vázaní přísahou, vázaní k vítězství. Přísaha vás přivedla zpět, teď si připojíte k mé snaze osvobodit Aurelie. No proč ne? Ty bláho. Medjobru, tam se chci dostat. Člověče, tvůj zápach je ohromující. Ta vaše srst není o moc lepší, jak jste mohli zradit císařovnu. Mrtvý se nesmí vrátit. To už jsem někde slyšel. Ty kráso, co to je? Wow, drsné. Máš pět. Nefunguje ti to, chlapči. Tak, máme tady, tady, tady máme hromadu věcí, co můžeme hledat. Ah, konečně nějaká normální cesta. Vrátili jsme se, byli jsme mrtví, byli, ale kdo jste? Měli jsme pomoct s návratem císařovny, Fajerskému králi. Ano, naše mysl se vrací, když jsi na blízku. Budeme ti sloužit, Wildre. OK. No, tak vykopneme vás. A nahodíme vás, jo. Ne. Tak, zabereme meč. Odporný člověče, to ty nutíš mrtvé, aby pochodovali po tomto světě. Nikdo je nenutí, s radostí to dělají, stejně jako já se snažíme zachránit naši císařnu Aurelii. Ethin Ernalie nás předtím vždy varovala, stále hledá způsob, jak zničit urnu z toho a toho prokletého ducha v ní. Snaží se zničit Aurelii z cesty! Z cesty! Tak... Jeden až dva? Vůbec není dobré, kurva. Co se nedostane, taky dobrý. Přímo. Ach, level, teď se to levuje. Štít esence.
Pokud jednou nezautočí nebo nepoužijí své schopnosti, uf, tyjo. Proč by měl dostávat do střel, když nemám žádné střelce? A doufám, že nějaké dostanem. Tady jsme nechali hromadu věcí. Jako teoreticky v tom zase to... O, to je portál. Takže bychom to tady prohledali jako celé? Než vlezeme do toho portálu. Wilder jí přísahal, probudil si její mysl a tak ti přísahá i ostatní přísežníci v těchto lesích. Jak se to stalo? Když jsme dorazili s její urnou, mladá královna Fey Edhil Elnarien nás všechny vypustila divokou magii, zabila nás i krále a zničila naději na návrat naší císařovny. Takže Edhil zabila svého krále? Ale proč? Že by žádlivost, touha pomoci? Nevíme. Pokud se s tou Edhil Elnarien setkám, bude to její konec. Dobře, co tady vymyslíme? Koho vyhodíme? Asi vyhodíme kostlivce. Tak, teoreticky bychom teď můžeme možná jít tady, anebo kašlem na to půjdem portálem. Tady jsou totiž další určitě jednotky. Wow, no a můžeme výzkum nemrtvých, tam tolik věcí, co můžeme dělat. Znalostí... Tady zase toho tolik není. V okamžiku, kdy Roderick provedl se oddíly dalším portálem, ten za ním zamihotal a zhroutil se, výborně. Jsi blízko, můj Wildre, s každým tvým krokem cítím, jak se vracím, řekni mi. Přetrvala říše až do těchto dnů. Nepřetrvala. Arleonu vládnou malá baronství, která neustále bojují o hranice a majetek. Takže to, co jsem postavila, nemělo žádný vliv. Všechno je při starém. Super. Tak, výborně. Věž řádu, věž destrukce. Zdroje bohatství. Jež arkany. Jež se potom podle mě půjde dál. Aha, ne, mi to zase zavřelo. To je taková blbost. Že mi to prostě zavírá cestu. Oh. Mrtví povstávají a my teď nevíme proč. Nikdy nebudeme sloužit. Ty kluci hoši, vy jste takový jako lopaty, to je hrozné. To je fakt hrozivé. To nechci. Můžeme ti dát pohyb? Jo, jenomže on... To je zmetek. Počkej, aha, to jsem zapomněl, dobře, to nevadí. Sakra, jsem úplně nevymyslel. To jsem úplně nevymyslel, kurník.
Kde je to zabíjení? To je takový prevín. Vždycky zapnu ty debuffy včas a buffy včas. No, tak mi chci pojít docela. Dáně určitě ne. Dáme si oddíly. Pěkně se nám hromadí zombici, což je jako super, ale... Další pole bylo poseto rozdrcenými kostmi, ale když jim Rodejk prošel, vynořil se z kostí přízračné postavy. Přísahal jsi, ano, a zachrání mi před faje. Dobře, chceme jít s tebou. Naším úkolem bylo pomoct při vzkříšení císařovny. No krása. Není to super, je to super. Je to naprosto parádní. To je nějaký prvý normálně. Toho asi zmlatíme, ne? Arleonský Wilder, oblečený stejně jako mnozí strážci, které vedl, vykročil před bitvou k Roderickovi, ačkoliv si Roderick myslel, že zná všechny Wildery z Arleonu, ten tomu nebyl povědomý. Zdravím tě, Roderiku Zlatchu, jsi jedním z nejvýznamnějších a nejčestnějších rytířů v celém Arleonu. Přesto tě doprovází nemrtví. Proč to děláš? Protože Arleon je zkažený a hraný chamtivostí, mé vlastní baronství ohnulo hřbet před ostatními baronstvími i Bariany. Náš lid trpí. A já už toho mám dost. Takhle to ale nejde, Roderiku Zlatchu. Nevíš, co jsi způsobil. Ty legendy o zlatých časech říše nejsou jen příběhy. Je to pravda. Osvobozením císařovny Aurelie a jejich Wildrů můžeme obnovit říši mír, po kterém všichni toužíme. Nemůžeme a já ti to nedovolím. Pak si blázen. Tak jdeme se bít. Boj. Boj. No to je celkem jedno, jak to máme rozestavěné. Já jsem si chtěl spojit ty koňáky, koně. Zatracení hraničáři, tyjo. Už teď vím, že tam bude peníze dostat těm hraničářům. Budeme se něco obětovat. To kurňa? Tak. Já bych s dovolením potřeboval ten pohyb. Jako nevím, proč tak jako se hýbete kucí, to není úplně kušer. Jde kdo? Jdeš ty. Ty kráso. Nezvímatek. Zemří! Tak, co jsme dostali pěkného? Look, ok, to mi jako k ničemu, že jo?
Útoku, obraně, nějaké věci máme. Když padl poslední zraven Fire-erových vojáků, Roderick tasil meč a připravil se ukončit bitvu jediným rozhodným úderem. Přestaň, nezabíjej ho, naučí se, že to, o co usilujeme, je dobré. A až se osvědčíme, složím přísahu a přidá se k nám. Ano, má paní, tvá slova jsou moudrá a plná soucitu. Mluvíš s ní tak, jako když jsi mluvila se mnou. Mluvím, ona je ve mně, já jsem její wielder, požádala mě, abych tě propustil, tak to udělám. Vezmi své přeživší jednotky a jdi, řekni světu, že Aurelie se vrátí a všichni jsou vítáni, aby se k nám připojili. Řeknu jim to, ale prosím tě, nepropouštěj, nesmrtelnost přináší do tohoto světa zkázu. Ona si najde způsob, jak ty rány zacelit, už o tom nemluv. Doufám, že máš pravdu. Bohy. Tak. Ok, dáme si teda odolnost na dálku, protože tady střílí každý druhý hydrolak, jo. To je strašlivé. No a budem se muset rozloučit, dámy a pánové. Je to tak, je to sice smutné, ale nedá se nic dělat. Jo. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.